Dobrý večer, dámy a pánové. Jsme tady v zámecké jízdárně ve Valticích a dneska se tady koná jedna super akce. Tomáši, co to je za akci? Je to křest agentury FD Production. Je to agentura, která má pod sebou v podstatě zpěváky, interprety a umělce z celé České republiky. Myslím, za mě osobně je to daleko lepší akce, než jsou samotní slavíci. A matadorem tady té agentury je František Drobilič z Lohovce. Agentura FD Production není pouze jednou z dalších hudebních agentur. Je jako rock'n'rollový manažer, který se stal vaším přítelem. Přítelem nejen co se týká nabídky muzikantů a jejich výběru, ale přítelem samotných muzikantů. O tom jsme se přesvědčili na slavnostním křtu FD Production, který agentura z jihomoravského Lohovce v čele s majitelem Františkem Drobiličem připravila. Pojďte s námi na skvělou party plnou muziky, senzačních kapel, hvězd i nováčků. Pojďte s námi na pravou jihomoravskou party plnou úsměvu, skvělé nálady, přátelství a pohostinnosti. Máme velkou radost, že naše regionální televize JIK se stala mediálním partnerem a byla u toho. Tolik kapel a muzikantů na jednom místě v nádherném prostředí Valtické zámecké jízdárny, to se jen tak nevidí. Celý program na pódiu zahájila kapela Highland a svým živelným vystoupením pěti sympatiáků navodila skvělou atmosféru. Co frontman kapely Eduard Drovenský vidí jako výhodu spolupráce s FD Production? František je srdcař, dělá to opravdu jinak než 90% lidí v tomhletom show businessu. A ten jeho lidský přístup a snaha dělat maximum lidí spokojených a šťastných je velkou výhodou celé spolupráce. V průběhu večera se na pódiu vystřídali taková jména jako Josef Vališ, Jakub Smolík, Petr Bende, kapela Abraxas, Sámer Isa, Ervín Olešnan, Patrik. Celý večer přišel podpořit také Petr Kolář. Společně s Petrem Bende vystřihli pecku Jednou nebe zavolá. Jednou nebe zavolá. S Frantou taky spolupracujeme leta letoucí a samozřejmě na kulturních akcích a já jsem rád, že to funguje. A tak jsem se dostavil i na křest prostě agentury, která vzniká a samozřejmě chci, aby to jelo dál, aby to fungovalo a aby se připravovaly prostě akce, které lidi pobaví, protože to je nejvíc. A jenom chci taky říct, že taková ta největší odměna pro tu agenturu je ta zpětná vazba, ten feedback prostě od těch lidí, který prostě řeknou, že ta akce byla skvělá a že chtějí, aby byla znovu. Proč by interpreti měli spolupracovat s Františkem? Lidskost, férovost, zodpovědnost a úžasný usmívavý člověk. Já bych mu přál, aby měl hodně spokojených lidí, pro který to dělá, protože zpívat by se a dělat by se to mělo pro lidi tak hodně, aby byli lidi spokojení. To je nejdůležitější v dnešní době. Samotný křest agentury FD Production proběhl slavnostně se vším všudy a hezky s odpočítáváním. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, chill! Velmi důležitými partnery zejména u nás na Jižní Moravě jsou vinaři a těch, kteří akci podpořili, bylo hned několik.
Někteří z nich si dokonce na pódiu zaspívali. Spousta dalších partnerů podpořila tuto akci, co se týká například výzdoby sálu, rautu, ubytování a spoustu dalších věcí, bez nichž by se akce neobešla. Důležité je však zmínit nejbližší Františkovi spolupracovníky agentury FD Production a tím je hlavní partner Bronislav Pražák a zpěvák Josef Vališ, kteří agentuře popřáli jen to nejlepší. Agentuře samozřejmě spoustu dobrých interpretů, tak aby se mu dařily festivaly a aby byl v té branži úspěšný. Kamaráde, Franto, anebo jak si říkáme, bráško, protože já to tak opravdu cítím. Seš úžasný člověk, který do všeho, co dělá, dává srdíčko a obrovské nasazení. A já bych ti přál, aby ti tohle vydrželo na celý život. Co by to bylo za akci, která by neměla charitativní podtext? Akci navštívil také slavný hokejový útočník Jiří Polanský a sebou přinesl dres. Společně s moderátorem Tomášem Pospišem jej vydražili za neuvěřitelných 21 tisíc korun, které putují na konto azylového domu v Břeclavi, azylového domu pro maminky s dětmi nebo rodiny v nouzi. Agentura FD Production je pokřtěna, ale ještě zde nepromluvila ta hlavní osoba, František Drobilič. Rád bych poděkoval všem partnerům, všem, co se zúčastnili dnešní akce. Nesmírně z toho vážím, chtěl bych poděkovat umělcům, kteří tady dnes vystoupili. A je to pro mě neskutečný zážitek, který si budu pamatovat do konce života. A věřím, že to je jenom začátek naší cesty a že se budeme všichni doplňovat a pomáhat si. Děkuju všem.